Zdravím všechny nepařený, který si dívají na můj kanál, zdraví vás. Fimlar, vítejte u dalších map od odběratelů a tamhle je Beacon. Tak, a my se tady máme vyspat, jenomže je světlo a to nejde. No nic, tak jdeme sem. Postavil Minerce z Bladice, bohužel nemáme kanál na YouTube. Mapa se jmenuje Quartz šílenství pro Fimlara. Cíl hry je najít 10 dia a dát je v cíli na item framey. OK. Pravidla, nepoužij žádné cheaty, hraj na normál, vše jde dát a uži si to. Nevybírej itemy z dispenzerů, nepokládej žádný bloky, nenič bloky, a pokud to není dovoleno. Tak, mimochodem jenom mě trošku překvapilo, že tato mapa, když jsem si ji vlastně dával do Minecraft, tak se jmenovala The Kogi. Takže, no nevím úplně, no. Běž, Forest. Forest běží. Tak, tady musím změnit. Tak, no, pěkný. Teď si můžeš dát time set, ok? Lomeno time set night. Ne, nemůžu, musím podle pravidel. Tak, a spí. Tady musí být hodně dobrý vzdoušek. Jako spát tady v takovýhle místnosti by se mi fakt teda nechtělo. Hele, jeden dia. Super ender chestka, jej. Fire protection, feather falling, sharpness, knockback, hezký. Mám jump boost? Protože, aha, já už vím proč. Bojuji. Ouf. A budu tady bojovat, protože nebudu házet aspoň. Na ty pressure platey. Tyva, to je hrozný. Ne. Co tady? No, snad to stihnu. Oni jdou naštěstí po sobě. Sorry, ale tohle je hrozný. Uf. No tak, dost. Měl se normálně kously i zvuky. Jako, sorry, co s tím mám dělat, jako? Tady nevím, co mám dělat. Ne, debilové, dost. Nechte mě bej. Ne. Sorry, ale tohle. Tam bylo napsáno bojuj. Tak bojuj jako hovado a je mi to úplně na nic. Chcípnu. To nedám. Chcípnu. Tím pádem je to konec. Protože tam se nedá jít, že jo, teď. Tak, uděláme to trošku jinak. Jo. Tak. Máme úplně ukradený. Tak, vezmeme si věci. Tak. Sorry, bez nich jako... Oni jsou jako všude ty... potvory, nebo... Tože jich tady bylo najednou tolik? Dobře, tak tohle to všechno zaházíme, protože to jsme neměli. Měli jsme jenom kukíky. Počkat, ono mi schořel... Oni mi schořel... Ono mi schořela helma.
Jako vážně? Jo, aha, ono totiž jich tady bylo fakt hodně. Dobře, tak jsem tady, máme nějaký věci. Tak. Normál, tak. Teď to v pohodě, že jo, takže já můžu udělat tohle. Kopu ručně. Debilové, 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 nechte mě bejt. Tyba, hovado, jedno, blbý. Chcípni, chcípni. Chcípni, chcípni. A nechte mě bejt. Takhle musím kopat, takhle musím kopat. Ne, debil! Blbá cedulka. Ta cedulka mi to s... Hebněte! Fakt, to je... Dobře, oni tam jenom ty vajíčka dojdou, jako jo, ale... Prosím! Oh je! Jak odlož? Dobře, ale tohle se nechám. Jako mě zabijou, jako. To je diamant, rychle tam dá. To je jako checkpoint asi. To je dobrý. S tím bíknem je ten parkour takový, parkour teda takový zvláštní hodně. Jo, jak skáču vlastně vejš, tak si myslím stejně, že se rozbiju někde hubu. Ono ne, jo. Zajímavý. Tak, co tady máme? Jo, timeset. Oh yeah. Tak, zabili mě teda. Ale nakonec jsem to udělal, snažil jsem se poctivě, snažil jsem se, fakt jak to šlo. Tak. Jo, musím do té vody, musím spadnout. Tak. Každopádně byl tam hezký ksichtík můj. Tak, už mám tři za sebou. Tak ono by to šlo takhlenc a takhlenc, jo. To jenom tak oznamuju. Že by to tak doopravdy šlo. Tak. Au. Tady chybí jeden žebřík. Nebo možná nechybí, jo, možná taky schválně, ale... Au. Ty cookies, to jsou tak, to je tak blbý jídlo, lidi, dejte tam něco normálního příště. Protože to máme, to je hned hlad a je to na prd. Oh, dobrý. Ale fire protection, výborně, výborně, výborně. Aspoň něco. No počkej, se ještě vrátím. Bohužel nejsem najedenej, že jo? Protože cookies jsou fakt inteligentní. Takhle aspoň regeneruju, že jo? Ještě párkrát vyskočím. Tyva... Ne. Nechci zemřít. Nechci. Musím počkat na to, než se to regeneruje. Nebo umřít. Bezva. Tak, no tohle naštěstí není tak hrozný. Jo, on je tady ten parkour, že jo? Hm.
Tak dobrý, aspoň že tak. Já mám brdění. Teď jsem to pos... tak teď jsem to zkazil, což je samozřejmě moje chyba. A trošku se za ní stydím. Trošku vlastně úplně. A já to díky tomu nemůžu dohrát, díky tomu, že jsem to popo. Tak se doopravdy omlouvám. Dobrý, hrozně moc. Strašně mi to štve. Já jsem si vzal to brnění sice, ale neoblík jsem si ho. Takže doopravdy se omlouvám, ale budu to muset přeletět. Ano, vím, je to hrozný, je to na prd, ale já chci vidět, jak je ta mapa dál a omylem prostě jsem udělal hovadinu. Uznávám, ano, omlouvám se. Aha, takže tohle je mapa pro mě, jo, proto je tady napsáno Přemýšlej Kogi. Myslím si, že tato mapa nebyla dělaná pro mě. Takže jako tudíž, jako musím říct, že jako úplně mě to jako vadí docela. Jakože někdo prostě vezme mapu, kterou dělal pro někoho jinýho a jenom ji vlastně jakoby takhle přepošle. Takže... Dobrý, no ale dojedem to každopádně. Když už to jedu, tak... Aspoň... tak před to. No jinak, pokud budeš dělat mapu ještě pro někoho, tak tam aspoň měň ty jména. Jako fakt, ono je to pak lepší, vypadá to i jako trošku líp a... Tak, dobrý, to je tohle. Jo, ten první jenom, jo. Dobrá, tak já teda mapu pro Kogiho. Já mapu pro Kogiho, ale tady mám nějaký. Tady je redstone pod tím. Jo, to je ten od tý. No, pressure plate tady. Dopr. No, ještě že... No, tak dobře, takže... Blé, umřel jsem. Mankart. Tak, dáme se zase ten game mode. Já jsem na to zase zapomněl, že jo, samozřejmě. Tak. Ale lávu stejně nemám rád. Říkám na rovinu, protože... Ty uhlíky mě dokážou pěkně zastavit. Oh, super, další diamant, 6. Jaha, zombík. Tak z toho teda vážně radost nemám, protože toho nezabiju, že jo, no tak budu muset akorát rychle to, no. Rychle pryč. Oh, fuj. Au. Truhla. 4 diamanty. A tady je taky truhla a v ní jsou taky 4 diamanty. Ender chestka je kde? Můžu mít dotaz, proč tam byla ta enderchestka? Dobrá, no, tak jsem nenašel, tak jako našel jsem jich kolik? 2, 4, 6, myslím, že jich tam je, nebo 5, takže nejsem si tím jistý. Každopádně teda díky, že jste mi poslali mapu pro Kogiho, je to trošku škoda teda, trošku mě to musím říct, že i mrzí teda. Ale dobrá, no nic s tím neudělám, nebudu vás za to nějak odsuzovat nebo něco a prostě asi tak. No nic, takže se mějte hezky, uvidíme se u dalšíma obdivatelů, zdraví vás Fimlar a ještě zkusíme tady tam dotáhnout těch 6, jo teda. Ale víte o tom, že já chcípnu. Tak, dobrá, no, takže ještě ne, no hele. Tak a je to, tím pádem je to úplně jasný, ender chestka na konci mi chybí a to je úplně tak nějak všecko. Takže se mějte moc pěkně, zdraví vás. Film, diamanty. Počkat, ale to já chcípnu. Mě musel dát peaceful rychle a to myslím, že taky nepůjde. Jo, dobrý. Tak, já to ještě zkusím teda rozkákat, i když bych chcípnul, že jo, samozřejmě. Diamanty by zafrčely do toho, tak aspoň takhle. Když už to přece jenom, je to jenom blbá skákačka v úvozovkách. Pokud teda ty zombíci zrovna jako tam nebudou teda bydlet úplně, nějak extrémně moc.
Tak. Takhle vyskáču. Tak, jsem tam. A jdem to tam teda domlátit. Škoda toho, že tady není ta Ender čestka. Musel jsem ho dělat. Takže by jsem to měl fakt takhle všechny ty diamanty. No nic. Takže jak jsem říkal, je to všecko. Děkuju, že jste mi poslali. No, to je jedno prostě, jo. Užijte si tuhle tu mapu, můžete si ji stáhnout v popisku videa a to je vše. Takže se mějte hezky, zdraví vás Fimlar a čau, čau. 3, 2, 1, teď.